Vietnam se stal bojištěm daleko dříve, než se zde začaly angažovat Spojené státy. Američtí vojáci, kteří v roce 1968 po ofenzivě Tet hledali v Saigonu starý francouzský vojenský hřbitov, tu viděli ozvěny předchozích válek. Bývalá francouzská kolonie Vietnam získala nezávislost v červenci 1954 po téměř desetiletém konfliktu. Země byla rozdělená na komunistický stát pod vedením Ho Chi Minha na severu a stát s prezidentem Ngo Dinh Diem na jihu. Komunistické skupiny na severu a jihu chtěly zemi sjednotit v případě nutnosti i násilím. Extrémně vážný a intenzivní boj s komunisty. Slyšeli a četli jsme příběhy o 7 až 15 tisících gerilových bojovníků operujících ve Vietnamu. Prezident John F. Kennedy byl přesvědčen, že je třeba bojovat proti rozpínavosti čínských a sovětských komunistů. Nyní proběhly ve Vietnamu volby, v nichž 75 nebo 80% lidí podpořilo vládu. A přesto čteme, že Vietnamu hrozí nebezpečí gerilových operací, které provádějí malé skupiny povstalců, velmi ukázněné a dobře zásobované ze zahraničí. Kennedy vyslal vojenské poradce, kteří měli řídit operace špatně vybavené a málo motivované armády Republiky Jižní Vietnam. Američané znali tyto ozbrojené síly pod zkratkou ARVN. Poradcům jejich práce občas přinášela uspokojení, ale většinou byla frustrující. Kennedyho nástupce, prezident Lyndon B. Johnson, využil v srpnu 1964 údajného útoku na americkou válečnou loď v Tonkinském zálivu jako záminku ke zvýšení vojenské přítomnosti USA v zemi. Následovaly letecké údery na severovětnamské základny. Pro jejich potřeby vznikla velitelská struktura s označením Velitelství vojenské pomoci Vietnamu. Vojáci mu neřekli jinak než McV. Vietkong vedl brutální válku proti civilním i vojenským cílům v jižní části země a jeho terčem se nyní staly i americké základny a vojenští poradci. V březnu 1965 dorazila do Vietnamu první větší americká jednotka, prapor námořní pěchoty, který měl za úkol ochranu amerických základen. Příjezd americké 173. výsadkové brigády v květnu 1965 znamenal zahájení velkých pozemních operací. Vojenští velitelé i političtí představitelé se domnívali, že takové množství jednotek v zemi válku brzy vítězně ukončí. A následné rozdělení. Americké velitelství rozdělilo Jižní Vietnam na 4 očíslované oblasti sboru. Námořní pěchota operovala na severu v oblasti sboru číslo 1. Měla na starosti demilitarizovanou zónu oddělující oba státy. Z vojenského hlediska je Vietnam rozdělený na 4 oblasti. Oblast 4. sboru je na jihu. 3. a 2. sbor uprostřed. A na severu první sbor, jemuž říkáme oko. Se zvýšením intenzity operací získaly americké jednotky podporu spojenců, včetně Austrálie, Nového Zélandu, Malajzie, Jižní Koreje a Filipín. Mezi roky 1962 a 1973 sloužilo v oblasti 3. sboru v provincii Phuc Thu 59 000 australských mužů a žen. Australští vojáci měli zkušenosti z boji v Malajsku v 50. letech a na Borneu z let 60. V srpnu 1966 vybojovala rota australské pěchoty tříhodinovou bitvu s 2,5 tisíci příslušníků Vietkongu na gumovníkové plantáži u vesnice Long Tan. Vietkong, decimovaný palbou z děl a přesnou střelbou z pušek, vyklidil bojiště. Ztratil 245 mužů. Australané měli 17 mrtvých a 21 zraněných. V roce 1967 zahájili americké ozbrojené síly pod velením generála Williama Westmorelanda
rozsáhlé operace na vyhledávání a ničení nepřítele. K nejdůležitějším patřili Cedar Falls a Junction City. Operační důstojníci přidělili zónám jména jako válečná zóna D, železný trojúhelník, papouščí zobák nebo sloní ucho. Na tomto podivně tvarovaném kousku území při kambodžské hranici, označovaném jako sloní ucho, zahájil operace americký 11. pluk obrněné jízdy. Tanky, obrněné transportéry a buldozéry vtrhly do džungle a přerostlých gumovníkových plantáží. Američané při útoku ukořistili dokumenty a zásoby. Vietkong před touto obrovskou přesilou unikl do bezpečí za hranice neutrální Kambodži. Kambodža a Laos představovali kanál, kterým přitékali do Vietnamu zbraně, zásoby a posily. Příslušníci americké pěchoty, kteří se na této operaci podíleli, vešli v obecnou známost pod přezdívkou Grants neboli Hekalové, kterou jim prý dali vojáci obrněných jednotek, kteří slýchali pěšáky hekat, když se před odchodem na hlídku navlékali do plné polní. Pro tyto pěšáky nebyl Vietnam pouze bojištěm. Kromě těch, kteří byli na hlídce, zde byla spousta mužů v týlu, kteří měli na starosti administrativu a zásobování. Šlo o užitečnou práci, protože časté deště, prach a vysoká vlhkost vzduchu značně poškozovaly vybavení. Mezi oběma skupinami občas docházelo ke konfliktům. Pěšáci z první linie se domnívali, že muži v týlu si užívají komfortu a nemusí bojovat. Poli žili muži z takzvaných C-dávek v konzervě, kterým někdy říkali C-krysy. Do přední linie se vozilo i jiné jídlo, aby měli vojáci nějakou změnu. C-dávky byly balíčky jídla pro jednotlivce, obsahující maso, ovoce, sladkosti, 5 cigaret a krabičku zápalek. Voják s plamenometem M2A1 od první jízdní si vychutnává cigaretu, přestože má na zádech 15 litrů hořlavé směsi. Mnoho mužů mělo v poli vlastní rádio nebo magnetofon. Brali si sebou svou oblíbenou hudbu. V oblibě byla také živá představení, a to i v přední linii. Zde muži od první jízdní naložili do vrtulníku Chinook celou kapelu a poletí s ní na palebnou základnu, kde se bude konat koncert. Americké ozbrojené síly hlídkovaly ve vesnicích a poskytovaly obyvatelům lékařskou a zemědělskou pomoc. Mezi jejich aktivity patřily například rady z oblasti hygieny a medicíny. Americké jednotky si tak chtěly získat přízeň místních obyvatel. Námořní pěšáci v oblasti prvního sboru vložili do těchto aktivit veliké úsilí, ale střídáním útvarů i jednotlivců, kteří se vraceli do USA, se narušila kontinuita. Kromě toho, že si snažili naklonit místní obyvatele, museli vojáci bojovat. Měli k dispozici velké množství vybavení a palebné síly. Šlo o přímou palbu z tanků a velkorážných kulometů a nepřímou střelbu z praporních minometů M1 ráže 81 mm a dělostřeleckých zbraní, například houfnic M101A1 ráže 105 mm. Dále M1A1 ráže 155 mm a M115 ráže 203 mm. Nejúčinnější útoky prováděly v rámci přímé letecké podpory letouny útočící na pozemní cíle. Byly to stroje McDonnell Douglas A4 Skyhawk a F4 Phantom 2. Skyhawk mohl nést 3720 kg výzbroje. Typický náklad stroje Phantom činil 18 pum o hmotnosti 340 kg nebo 11 napalmových bomb, každá o obsahu 570 litrů nebo 15 řízených střel vzduch-země.
Pokud se pěšáci ocitli v nebezpečí, závisel jejich život na schopnostech pilotů vojenského letectva, válečného námořnictva a námořní pěchoty, kteří schazovali bomby a napalm nebo odpalovali rakety. Bombardování severního i jižního Vietnamu bylo rozsáhlé. Za 5 let zde spadlo 8,5 tuny bomb na kilometr čtvereční, to je 136 kg na jednoho obyvatele, včetně žen a dětí. Na severní Vietnam bylo schozeno více bomb než za celou druhou světovou válku. Celkově dopadlo na vietnamské území 7 milionů tun pum a defoliantů. Bell model 204 UH-1 patřil k nejznámějším vrtulníkům vietnamské války. Tento univerzální užitkový stroj plnil jak humanitární, tak vojenské úkoly. Jeho oficiální název zněl Iroka, ale všeobecně byl známý jako Huey. Charakteristický zvuk jeho dvojitého rotoru byl ve Vietnamu slyšet při mnoha operacích. Měl posádku 2 až 4 mužů a mohl přepravit 11 až 14 vojáků s plnou výzbrojí. Verze pro přepravu vojáků se nazývala Slick neboli Naháč, protože neměla namontované zbraně. Verze pro přepravu zraněných mohla naložit 6 nosítek. Velké boční dveře se daly odsunout stranou, aby muži mohli rychle naskákat dovnitř, nebo aby bylo možné snadno naložit nosítka. Huey se osvědčil jako univerzální stroj. Používal se i jako účinný útočný vrtulník. Bitevní vrtulník Huey Hawk mohl být vyzbrojen kombinací zbraní, včetně těžkého kulometu M60, ráže 7,62×51 mm, automatickým granátometem ráže 40 mm a 2 podvěšenými raketomety s 48 raketami ráže 70 mm. Při leteckém útoku dokázali Hogy vést přehradnou palbu z raket, granátů a kulometů, která zneškodnila příslušníky Vietkongu v jejich blízkosti. Poté mohli přiletět Slicky s kulomety M60 v otevřených dveřích. Všechny vrtulníky měly přistát najednou, aby nebyly na zemi příliš dlouho vystaveni nepřátelské palbě. První jízdní převzala roli vzdušné kavalérie. Při jejím výsadku zasypávali bitevní vrtulníky raketami a střelbou z kulometů zalesněnou oblast okolo moře. Vojáci vyskákali na pobřeží a postupovali k blízkému kopci, aby jej vyčistili. Huey se v této roli osvědčil. Pokud bylo třeba dopravit větší množství vojáků nebo vozidla či děla, došlo na velké dvourotorové stroje Boeing Vertol CH-47 Chinook. Chinook unesl 33 až 44 vojáky, nebo 24 nosítek, nebo až 12 700 kg nákladu. Jeho maximální dolet činil 185 km. Pokud vojáci neletěli do boje, vycházeli na hlídky a přitom sebou nesli zbraně, výzbroj, dávky potravin a vodu. Nemuseli se ani dostat do kontaktu s nepřítelem a přesto docházelo ke ztrátám. V letech 1965 až 1971 způsobili miny, pasti a další nástrahy americké armádě 11% smrtelných zranění. Jednalo se o 4 000 mužů. K výrobě části nástrah využil Vietcong odhozené plechovky od amerických dávek potravin a výbušniny z nevybuchlých pum a granátů, které dopadly na jeho území. Vojáci měli často pocit, že místní rolníci o nástrahách věděli.
když americké hlídky procházely ohroženou oblastí, mlčeli a přiváděli tak pěšáky k zuřivosti. Místní obyvatelé se cítili ohroženi jak Američany a jihovietnamskou armádou, tak Vietkongem. Kdyby pomohli jedné straně, znepřátelili by si druhou. Pro Američany představovalo nevýhodu i místní podnebí a krajina. Pěšáci se museli potýkat s monzunovými dešti, hustou tropickou vegetací i tropickými parazity a nemocemi. Označení Vietcong Američané zkracovali jako VC. V řeči spojařů americké armády to byl Victor Charlie a často pro zjednodušení jen Charlie. Jednotky Vietcongu se dělily do podskupin a formací. Některé měly organizační stavbu pravidelné armády s velitelskými strukturami a základnami hluboko v džungli. Jiné tvořili rolníci, kteří přes den pracovali a v noci bojovali. Tito bojovníci na částečný úvazek pokládali miny nebo dopravovali zásoby pravidelným jednotkám. Navíc zde byla severovietnamská armáda, dobře vycvičená a obdivuhodná síla, která si říkala Lidová armáda Vietnamu. Muži z 11. pluku obrněné jízdy používali k boji obrněná útočná vozidla jízdy neboli ACAV. Byly to v podstatě upravené a lépe vyzbrojené verze obrněných transportérů M113A1. Měly namontované doplňkové ochranné štíty a na střeše umístěné zbraně jako velkorážový kulomet Browning M2HB ráže 12,7×99 mm. Jde o jednu z nejdéle sloužících zbraní vůbec. Americká armáda ji přijala do výzbroje v roce 1923. Mířidla na kulometu Browning jsou kalibrována až do vzdálenosti 2600 metrů, ale jeho velké střely jsou účinné i za touto hranicí. Zbraň střílí náboji se střelou standardní zápalnou stopovkou a průbojně zápalnou. Malá kadence střelby 450 až 600 ran za minutu přispívá k větší přesnosti zbraně. Vozidlo ACAV má ve výzbroji i méně oblíbený těžký kulomet M60 ráže 7,62×51 mm. Ke konci války ve Vietnamu měly všechny obrněné transportéry M113 stejně těžkou výzbroj jako ACAV. Šestiválcový dýzlový motor General Motors 6V53 umožňoval na silnici rychlost až 61 km za hodinu a dojezd 480 km. 11. obrněná jízdní disponovala ve Vietnamu i lehkými tanky M551 Sheridan s kanónem ráže 152 mm, který mohl odpalovat konvenční munici i řízené střely. Naváděcí systém pro řízené střely byl u vozidel použitých ve Vietnamu odstraněn a kanón střílel jen konvenčním a protipěchotním střelivem. Střelivo se spalitelnou nábojnicí bylo při zásahu náchylné k výbuchu. Odpálení náboje velké ráže vozidlo při výstřelu mírně nadzdvihlo a při dopadu se obvykle poškodily vysílačky. Lehký hliníkový pancíř neodolal raketovým granátům z RPG a střelám ráže 12,7 mm z velkorážových kulometů. Mina obvykle vymrštila celý tank M551 do vzduchu. Posádka proto raději, pokud nebyla pod palbou, seděla za jízdy venku na vozidle. Velitel v pozici za kulometem nebyl dostatečně chráněný, proto se k vozidlu dodávala souprava doplňkových krytů. Na systém řízení střelby mělo negativní vliv vlhké prostředí. Dá se tedy říci, že tanky M551 se ve Vietnamu příliš neosvědčily. Ani útočná puška M16 ráže 5,56×45 mm nebyla u pěšáků zpočátku oblíbená. Vojáci v první linii ji poprvé dostali v roce 1966. Puška M16 s původním označením AR-15 byla na svou dobu moderní zbraň. Střílela náboj ráže 5,56×45 mm
se střelou typu M193. S hmotností 2,9 kg byla lehčí než starší model M14, který vážil 3,9 kg. Puška M16 byla také o 127 mm kratší. Zdálo se proto, že by mohla být do džungle praktičtější zbraní. Kvůli snižování nákladů se Pentagon rozhodl použít místo střelného prachu doporučeného od výrobce zásoby určené pro pušku M14. To způsobilo zanášení zbraně a závady. Vojáci neměli žádné prostředky na čištění, protože jim bylo řečeno, že puška M16 je samočistící. Pušky fungovaly špatně a muži umírali kvůli byrokratickému postupu úředníků v Pentagonu. Jakmile se začal používat správný střelný prach a čistící náčiní, stala se puška M16 úspěšnou zbraní. Většině amerických vojáků, kteří nosili pušku M16, nebylo ani 20 let. Z velké části dostali povolávací rozkaz a ve Vietnamu strávili rok, protože jeden povinný turnus v armádě trval 365 dní. Mnozí z nich přicestovali do Vietnamu jednotlivě nebo v malých skupinkách jako posily a pro starší vojáky v jednotkách pěchoty, kteří již počítali dny do návratu domů, představovali nevítanou přítěž. Tito staří mazáci se nemohli dočkat návratu do Spojených států, kterým tu říkali svět. Ale ani ve Spojených státech nevládl klid. V zemi panovalo rasové napětí a zklamání z války, která rozdělovala národ. Pěšákům připadala válka ve Vietnamu čím dál více nesmyslná. O těch, kteří padli, se začalo říkat, že promarnili své životy. A slovo promarnit se brzy začalo používat ve významu zabít. Někteří vojáci se uchýlili k alkoholu nebo drogám, když se jim jejich situace zdála beznadějná. Velitelé a političtí vůdci věřili, že je ještě naděje na vítězství. Stále bylo k dispozici množství mužů, zbraní a moderního vybavení, které bylo možné ve Vietnamu nasadit. Přesto 30. ledna 1968 nepřítel zastihl americké velení i jihovietnamskou armádu nepřipravené. Toho dne začala ofenzíva Tet, při níž jednotky Vietkongu a severovietnamské armády plošně zaútočily na města i vesnice v celém jižním Vietnamu. Ofenzíva Tet se stala zlomovým bodem celé války. Při této dobře koordinované operaci zaútočilo 80 tisíc komunistických bojovníků na více než 100 měst. Na 36 ze 44 provinčních hlavních měst, na 5 ze 6 autonomních měst, na 72 z 245 okresních měst a na Saigon. Saigon napadlo 35 komunistických praporů. Mnozí z jejich příslušníků v hlavním městě po léta tajně žili a pracovali. Dlouho do města pašovali zbraně, některé ukrývali na svých kárách. Poté je soustředili na tajných místech, například hřbitovech. Ofenzíva americké i jihovietnamské ozbrojené síly překvapila, protože dosud se s koncem buddhistického lunárního roku, svátkem Tet, intenzita útoků Vietkongu snižovala. Příslušníci Vietkongu správně předpokládali, že střelba při útoku se ztratí v hluku ohňostrojů, které obyvatelé odpalovali v rámci novoročních oslav. Severní Vietnamci si pro ofenzívu určili minimum a maximum v dosažitelných cílech. Jako minimální cíl si stanovili zastavit americké bombardování severního Vietnamu a přinutit Washington k vyjednávání. Maximum cílů bylo daleko optimističtější. Předpokládalo, že útok sjednotí všechno obyvatelstvo na jihu a vypudí Američany ze země.
Americkou veřejnost rozsáhlý útok šokoval. Vysocí důstojníci a politici lidem totiž neustále tvrdili, že válka probíhá dobře. Používali přitom fráze jako světlo na konci tunelu. Nejdramatičtější útok Vietkongu byl namířen na přísně střeženou ambasádu USA v Saigonu. 31. ledna ve 3 hodiny ráno přijelo k americké ambasádě 19 příslušníků Vietkongu z ženijního praporu C-10 v taxících a v civilních šatech. Výbuchem si prorazili otvor v zahradní zdi vysoké 2,5 metru a zaútočili na objekt automatickými zbraněmi. Do 5 minut zabili 4 americké vojáky a ovládli pozemek. Vojenská policie vyrazila velká vrata a střetla se členy Vietkongu. Nakonec útočníky postřílela. Televizní reportáž, která ukázala šokovaného amerického velvyslance Ellswortha Bunkera a jeho personál při obhlídce krvavé scény, měla ve Spojených státech velký dopad. Prohloubila odpor veřejnosti vůči válce a posílila americké protiválečné hnutí. Ten týžden ve 3:40 ráno dopadly na postavení amerických a jihovietnamských ozbrojených sil u starého císařského hlavního města Hue, severně od voňavé řeky, minometné granáty a rakety. Poté zaútočili 2 pravidelné prapory 6. pluku Vietnamské lidové armády. Útok zasáhl 1. divizi jihovietnamské armády. Její velení sídlilo v citadele, komplexu paláců, parků a pavilonů o rozloze 8 čtverečních kilometrů, který byl vybudován v roce 1802 spolu s vodním příkopem a cihlovým opevněním. Jednotka jihovietnamské armády se snažila udržet své pozice, ale větší část citadely padla do rukou 6. pluku Vietnamské lidové armády. Na jižním břehu řeky zaútočil 4. pluk Vietnamské lidové armády na místní velitelství vojenské pomoci Vietnamu. 200 Američanů v malém komplexu se nehodlalo vzdát. Mezitím 7500 příslušníků Vietkongu a útočných sil severovietnamské armády obsadilo celé Hue. Bitva trvala 26 dní. Obě strany neustále doplňovaly posily a zásoby. V průběhu prvních dní okupace severovietnamskou armádou spojenecké zpravodajské služby podcenily sílu a výzbroj komunistických jednotek. Podle generála Westmorelanda se v citadele nacházely přibližně 3 roty. Sebevědomě prohlásil, že námořní pěchota vyslala prapor, aby je odtud vyhnal. Ve studeném a vlhkém počasí pěšáci 1. divize námořní pěchoty a vojáci jihovietnamské námořní pěchoty zahájili pouliční boj dům od domu. Americké a jihovietnamské jednotky byly zvyklé na operace na pobřeží a v krajině. Pouliční boje ve městě pro ně byly novou zkušeností. Učili se za pochodu a mnohé to stálo život. Vzhledem k historickému a kulturnímu významu Hue nemohly americké jednotky počítat s podpůrnými leteckými údery nebo dělostřeleckou palbou. Když se ukázala síla nepřítele, začaly se k městu stahovat jednotlivé součásti velitelství vojenské pomoci Vietnamu, složené z 1. letecké jízdní divize a 101. výsadkové divize. Uzavřeli přístupy k městu a přerušili tak přísun posil a zásob pro 8 až 11 tisíc mužů z praporů severovietnamské armády a fronty národního osvobození. Za deštivého počasí si americké a jihovietnamské jednotky postupně probojovávaly cestu do citadely a po 4denním boji ji dobili. Až do 24. února trvalo, než bylo Hue oficiálně osvobozeno. Nakonec vojáci z 2. praporu 3. pluku 1. divize jihovietnamské armády vztyčili vlajku Jihovietnamské republiky nad palácem dokonalého míru. Odhaduje se, že severovietnamské ztráty ve městě a jeho okolí činily 2500 až 5000 mrtvých. 89 vojáků bylo zajato.
Na straně námořní pěchoty a armády USA bylo 216 mrtvých a 1609 zraněných mužů. Jihovietnamská armáda měla 421 padlých, 2123 zraněných a 31 nezvěstných. V průběhu bitvy přišlo o život 5800 civilních obyvatel, přičemž mnohé z nich popravili příslušníci Fronty národního osvobození. 116 000 lidí přišlo o přístřeší. Ofenzíva Tet skončila porážkou jednotek severovětnamské armády a Fronty národního osvobození. Na jihu byla organizace Fronty národního osvobození téměř zničena. Celkově bylo na straně komunistů 46 000 mrtvých a 9 000 zraněných. Jihovětnamská armáda měla 2788 mrtvých a 8886 zraněných. Americké ztráty činily 1536 padlých a 7775 mužů bylo zraněno. Komunisté doufali, že celá země povstane a bude je podporovat, ale to se nestalo. Jihovietnamská armáda vybojovala tvrdý boj, aby udržela klíčové body, které se staly terčem útoku. Američané sice vyhráli bitvu, ale prohráli válku doma. Byla to politická katastrofa. Organizované protesty narůstaly a Spojené státy přicházely o vojáky, peníze a svou mezinárodní pověst. Ukončete válku! Ukončete válku! Ukončete válku! Generála Westmorelanda nahradil ve funkci generál Creighton Abrams, který ukončil rozsáhlou vyhledávací a zničující operaci a zaměřil se na letecké operace menšího rozsahu. Jak na veřejnosti, tak při pařížských rozhovorech jsme nabídli řadu návrhů, které by mohly přinést mír a sebeurčení, a my jsme připraveni zvážit jakýkoliv návrh, který bude obsahovat totéž. Američtí představitelé hledali nějaké východisko. Protiváleční demonstranti doma si občas brali na mušku vracející se vojáky. Od té doby, co jsem převzal úřad prezidenta, nezabrala žádná otázka takové množství mého času a energie, jako hledání možnosti, jak ukončit válku ve Vietnamu. Konec, který by byl spravedlivý vůči lidu jižního Vietnamu, spravedlivý vůči lidu severního Vietnamu a spravedlivý vůči všem, na které bude mít výsledek vliv. Jak jsem již ohlásil v úterý, k datu 15. prosince bude naše vojenská přítomnost ve Vietnamu snížena minimálně o 60 000 mužů. Síla amerických jednotek se výrazně snížila a program nazývaný Vietnamizace přenášel odpovědnost za bezpečnost a vojenské operace na jihovietnamské činitele. V roce 1971 se v jižním Vietnamu nacházelo pouze 171 000 amerických vojáků. Mírové rozhovory v Paříži se vlekly a severní Vietnamci začali při vyjednávání využívat toho, že zajali americké piloty sestřelené nad severním Vietnamem. V roce 1973 došlo k předání posledních pilotů, kteří přežili, a v březnu téhož roku opustili američtí vojáci definitivně Vietnam. Spojené státy byly unaveny vleklou válkou, která stála mnoho životů. Většina z nás má tendenci přikládat větší hodnotu našim vlastním lidem. Ale copak lze stanovit hodnotu života jednoho amerického občana tak, že zachráněním jednoho amerického života ohrozíme životy tisíce Vietnamců? Lidský život je lidský život. Do dvou let jižní Vietnam podlehl lidové armádě severního Vietnamu.
Dva vietnamské státy se spojily do jednoho komunistického státu a jihovietnamské hlavní město Saigon se přejmenovalo na Ho Chi Minhovo město. I za tuto válku byla zaplacena vysoká cena. V období mezi 1. lednem 1961 a 27. lednem 1972 zahynulo 45 941 amerických vojáků a 300 635 jich bylo zraněno. Jihovietnamská armáda za 16 let války ztratila 150 000 mužů a 400 000 jich bylo zraněno. Neoficiální čísla u lidové armády severního Vietnamu a fronty národního osvobození uvádějí 100 000 mrtvých a 300 000 zraněných. Mladým mužům, kteří bojovali ve Vietnamu, je dnes 50 až 60 let. Pro mnohé z nich jsou vzpomínky na 365 dní ve Vietnamu stále živé.